Den věnovaný zemi se každoročně koná 22. dubna. Na základní škole ve Tvrdonicích si program k oslavám tohoto svátku připravili učitelé pro své žáky v pátek dopoledne. A tak jako každý rok, i letos byl tematicky zaměřen. Den země se u nás koná každoročně už asi 10-15 let, dokážu to odhadnout. Spočívá v tom, že během celého měsíce dubna se děti v jednotlivých ročnících připravují, mají nějaké projekty, které vytváří spolu a všechno to směřuje potom k tomu jednomu dni, který většinou pořádáme tady, když nám to počasí dovolí. Letos je to všechno koncipované na ochranu energetických zdrojů naší země. Prvňáci vlastně vytvářeli projekty, co se týče sluneční energie, sluníčka, vliv slunce. Druháci se zaměřili na les, třetíáci půda, třetíáci voda, čtvrtáci půda a pátáci měli potom vzduch. Žáci prvního stupně plnili na čas hned několik úkolů. Na startu vyběhli za brány školy a postupně na daných stanovištích museli prokázat znalosti například ze zdravovědy, přírodopisu, hudební výchovy nebo museli poznat dopravní značky. Tady na tom stanovišti děti plní vlastně úkol z dopravní výchovy a přiřazují správný název kartičky k kartičce té značky. Jak jim to jde? Výborně. Mají plný počty, jenom myslím jedno družstvo, zatím ale z 10 měli 7, jinak je to v pohodě. Ve všech skupinách byly zastoupeny děti od 1. do 5. třídy a každému vyhovovaly jiné disciplíny. Nejvíc mě bavily asi ty značky. Mě tam bavilo všechno, hlavně to, jak jsme tam poznávali, jak jsme tam měli říkat ty rostliny, jak se jmenují a jak jsme tam měli říkat, jak se jmenují ty zvířata. Nejvíc se mi tam líbily asi ty značky, byla to zábava. Mně se na to nejvíc líbilo, jak, co je rozdíl mezi nemocí a úrazem. A je to lepší, než sedět ve škole? Jo, mnohem. Podle pedagogů mají děti tento oddechovější školní den moc rády. Nejen, že si užijí pobyt na čerstvém vzduchu, ale také mnohem lépe vstřebávají nabité vědomosti.